Vítejte na dnešní představení, na kterém jsme pracovali tady tento týden během individuálních neboli volitelného programu. Děcek, co šli do dramaťáku. Ano, jako každý rok. Letos si na konci tábora ukážeme náš úžasný kulturní kreativní výtvor, který jsme si pro vás jako dva režiséři a naši úžasní herci připravili. Taky bychom chtěli vyjádřit obrovskou lítost ohledně toho, že nám musela odjet naše jedna z předních hereček, a tím je Aďa Radebničková. Je nám to velice líto, protože nám tady bude strašně moc chybět v této hře, takže jsme museli narychlo sehnat záskok, kterého se ujala Wendy a Lucka, za což jim tady se děkujeme. A buďte ticho. Uvidíte hru, která se nazývá ČT0. Nuly z ČT0. Doufám, že se vám bude líbit. Thank you.
večer, dámy a pánové, chlapci a děvčata. Vítejte v talk show Jana Klause. Dnes tu máme opravdu speciální hosty. Jako prvního, prosím, přivítejte muže, díky kterému máme bezdrátový internet, a podivína, který se zamiloval do holubice. Přijel za námi až z dalekého Srbska. Prosím, přivítejte Nikola Teslu. Zdravo, zdravo, zdravo. Tak co, povídejte, jak se má vaše paní? No tak jako chytila teď nějaký červíky, ale už je to dobrý. A můžu se zeptat, jak dlouho spolu jste? Pět let už to bude, no. Aha, no. To už spolu asi dlouho nebudete. No, každopádně, vy jste ten vynález, co jsem slyšel. Ano, já jsem vynalezl jsem už přes 300 vynálezů. Jedním z mých užitečnějších vynálezů je například žárovka, kterou mi ale Edison prostě ukradl. Upálte ho! Jak šokující. Já také jsem vymyslel bezdrátové připojení, které mi ale Edison taktéž prostě ukradl. Upálte ho! Ale já mám pocit, že to byl Marconi. Upálte ho taky! Takže, pane vynálezce, vynalezl jste tady vůbec někdy něco? Cože? Děláte si ze mě srandu? Děláte si ze mě srandu? Já jsem vymyslel přes 300 vynálezů. Víte vy vůbec, kdo já jsem? Já jsem samotný Nikola Tesla, vy lobotomové. Nebýt mne, tak teď nemůžeme vysílat v té vaší pitomé bedně ten váš primitivní pořad na té vaší primitivní stanici ČT0, vy nuly. Já si myslím, že je čas na kratičkou reklamní přestávku, ale prosím, nepřepínejte, protože napětí stále narůstá. Děkuji. Thank you.
vidíte zpět po žádných komplikacích. A mám tu čest vám představit dalšího hosta. Je až z daleké Ameriky. Ano, děkuji, děkuji, děkuji. No, já jsem John Marianek, je mi 23 let a... No, moment, já mám takový pocit, že moderuji já. No, každopádně, toto je John Marianek, je mu 23 let a je to úspěšný influencer, který se dostal do Ameriky, kde žije svůj vysněný život snů se svojí přítelkyní. Crky, Uber, to je vlastně člověk bez práce. Já na rozdíl od tebe aspoň žiju. Tak to by stačilo. Zpasujeme se dál. Takže, Johnny, slyšel jsem, že prý děláte stříhače Jacku Paulovi. No, je to pravda. Hej, ale už bude další reklama, já stále nejsem na scéně. Co si to tady představujete jako? Už s vámi, ještě chvíli. Pane Bože. Takže, Johnny, mě by zajímala otázka, jak jste se dostal z bydlení v autě do vily za 250 milionů dolarů? No, Jake mě naboral a pak mě nechal spát u sebe. Hej, kámo, vůbec nevím, jak jsem se sem dostal. Security! Typický! Yeah. Klebo, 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 klebo. Já myslím, že teď si můžeme dát další kratičkou reklamní přestávku. Jenny, come on, please.
Vítejte zpět, drazí a vážení hosté, na posledním výstupu dnešního večera. Poprosím, přivítejte obrovským potleskem arcivévodkyni rakouskou Marii Terezii. Thank you.